Je nějaký problém? Vystupte z auta. Nerozumím. Nejel jsem rychle. Řekl jsem, vystupte. Vystoupím z auta, až mi řeknete, proč jste mě zastavili. Ven z toho auta! No tak, dobře, dobře. Počkej. Dělej! Dobře, odepínám si vás. No tak dělej! Dobře, otvírám dveře. Vystupuju. Rychle, dobře, dělej! mám prázdné ruce. Otoč se! No, dobře. Ruce na auto! Dobře. Nemusíte mi přece mířit na hlavu. Neohrožuji vás. Sakra, zavři hubu, chlapče! Kamaráde, dávej si pozor na jazyk, když máš u hlavy pistoli. Jdeme, Johne. Proč jste mě zastavili? To vám dáme vědět. A buďte rád.